Chovatelia a milovníci zvierat často hľadajú, čo je pre ich domácich priateľov to najlepšie a niekedy robia i chyby. V novej rubrike Fauna vám budeme pravidelne radiť, ako sa o zvieratka starať čo najlepšie. Dnes to bude i o rozdieloch medzi prípravkami pre ľudí a pre zvieratá. Orientovať sa vo veľkej ponuke výrobkov aj v oblasti bio a ekoproduktov dnes nie je ľahké. Na výber majú aj majitelia zvierat, ktorí hľadajú ekologické a šetrné prípravky na ošetrenie srsti, kože a peria svojich domácich miláčikov, ale i na liečenie rôznych problémov. Na zvieratá myslí aj aromaterapia. Aký je rozdiel medzi aromaterapiou pre ľudí a pre zvieratá? Rozdíl. Asi v nápisu a v etiketě v principu není rozdíl žádný, protože ty požadavky jsou prakticky identické. Spíš člověk musí se dívat na to, jak rozdílné vůně vnímá člověk, jak je vnímá zvíře. Ono to nelze zcela automaticky odvodit, co vodí člověku, že musí vonět zvířeti. Pokud se budeme dívat třeba na nějaké mikrobiální problémy, tam v podstatě rozdílu v principu není žádného. Já bych uvedla jeden nepatrný rozdíl. U lidí, když aplikujeme oleje, tak můžeme v podstatě aplikovat jinou cestou a jiným způsobem nežli u zvířat. U zvířat musíme brát v potaz to, že vlastně mají menší část kůže a jsou víc nasrstěné, takže používáme vlastně jakoby jiné složky. Takže v podstatě ten rozdíl je akorát v tom použitém materiálu. To jsou rostlinné oleje, éterické oleje, no a podle požadovaného účinku je jejich koncentrace a to, co tady říkala Míša, u člověka, který je víceméně holej, můžeme mít masnější věci, chudák pes by potom mohl okapávat tuk, takže tam musí být relativně suší věci. To se řídí už potom potřebou nebo požadavkama, těma fyziologickými požadavkama srsti, pokožky, lidí, zvířat a tak dále. Získala si Aroma Fauna, respektíve prípravky pre zvieratá aj ľudí na svoju stranu a naopak? Začínali jsme od ničeho, jenom od mých psů a postupem času se nám ta klientela rozrůstá. Patří sem zde už chovatelé psů, koček, koní, jsou to chovatelé papoušků, občas se nám objeví i chovatelé, nebo nevím, jestli je to správný výraz, chovatelé, vlastně ten, kdo má včelstvo, že ošetřují vlastně úly pomocí aromaterapie, takže ta klientela se rozšiřuje. Dnes vo svete kozmetiky a nielen kozmetiky, ako keby proti sebe stojí tá chémia a tie prírodné produkty, aj keď aj tie bio a eko, ako som spomínala, majú naozaj rôzne parametre. Dá sa v tom dnes vôbec orientovať? Ano, dá velice jednoduše. Já nemám kůži ani eko, ani bio. Moje kůže má nějaké fyziologické vlastnosti a ty musí být respektovány. Jedno je, jestli je to bio, eko. Aroma Fauna to je oblasť, ktorá sa snaží starať o zvieratá iným spôsobom. Skúsme to ešte trošku upresniť pre ľudí, ktorí sa s tým stretávajú poprvýkrát a majú doma nejaké zvieratka, možno by to radi vyskúšali. Ano, tady v podstatě se jedná o úplně něco jiného, než na co jsou zvyklí. Jedná se zase o to, že vlastně u těch zvířátek pěstujeme za jedno srst nebo peří nebo tu pokožku. V dnešní době ty zvířata už mají stejné problémy jako lidi. Začínají trpět různými zdravotními problémy, jakoby syndromy, vlastně i psychické problémy mívají, dermální dráždivost se objevuje, trávící problémy. Jako ty zvířata, my jsme je vytrhli z jejich přirozeného prostředí a dáváme jim vlastně to, co dáváme i sobě, tudíž se u nich začínají objevovat stejné problémy jako u lidí. A tady si myslím, že je právě to místo pro tu aromaterapii pro zvířata.